Dobrý den, vítejte u tutoriálu na tvorbu datového modelu. V minulém příkladu jsme si ukázali, jak v JavaFX vytvořit jednoduché okýnko, které bude zobrazovat v tomhle případě nějaké jednoduché základní zvíře, které má jméno, energii a pozici. A v tomhle příkladu bychom se měli podívat na to, jak tohle okénko spojit s datovým modelem. V současnosti, pokud jste sledovali minulý tutoriál, například energie je jenom nějaké náhodně vygenerované číslo, není tam žádná skutečná hodnota. A my bychom mohli chtít, aby tohle celé bylo nějakým způsobem spojené s nějakou skutečnou implementací, s nějakým datovým modelem, který odpovídá tomu, co má to zvíře dělat. Takže jestliže tady máme akci yes, jít, je to akce, která by měla nějak zvýšit energii zvířete, tak bychom mohli chtít, aby po stisknutí toho tlačítka se hodnota té v poličku energie zvýšila, aby se inkrementovala. A místo náhodného čísla tam přizvat nějakou skutečnou hodnotu. Jak bychom se k tomu mohli dostat? Když se podíváte tady na naši metodu eatAction, to znamená tu akci, která obsluhuje jezení, kterou volá obsluha toho tlačítka, tak vidíte, že to, co ona dělá, je, že nastaví text v tom políčku na nějaký, v tomhle případě, řetězec, který odpovídá současnému času. Co bychom chtěli pravděpodobně, je, aby ten text nastavila tak, že se zvýší energie, kterou to zvíře má. Takže jestliže mělo nějakou počáteční energii, tak tím jezením můžeme zvednout energii o nějakou konstantu. Jak bychom to mohli udělat? To úplně nejjednodušší a naivní řešení, které není úplně hezké, ale které ukážu jenom pro ilustraci, může vypadat třeba tak, že si získáme aktuální hodnotu toho políčka, takže získáme nějaký řetězec energy string a ten můžeme získat z toho políčka energy field jednoduše volání metody getText. Je to textové políčko, takže je schopné vrátit nám text, který je v něm napsaný. A v tomto okamžiku máme v této proměnné řetězec, který odpovídá textu, který tam uživatel napsal nebo který už tam byl. A teď co potřebujeme udělat? My chceme, aby jezení zvýšilo hodnotu tohoto textu, takže z toho potřebujeme udělat číslo. Dobře, já si tady můžu založit nějakou číselnou proměnou, kterou nazvu třeba local energy. A její obsah můžu získat třeba tak, že vezmu objekt integer, vezmu jeho metodu parseInt a podhodím jí ten energy string. Takže jestliže tady tohoto políčko obsahovalo nějakou číselnou hodnotu, tak teď tadyhle je integerová reprezentace téhle hodnoty. A teď můžu zvednout tu hodnotu o nějakou konstantu, takže můžu udělat třeba local energy je local energy plus 5. Dejme tomu, že sníme jídlo za 5 bodů nějaké energie. A následně do toho textu nastavit nikoliv teda současný čas v milisekundách, ale nastavit tam tu aktuální hodnotu energie. A výsledkem bude programek, který za předpokladu, že v tom políčku energie bude číselná hodnota, do něj přidá nějaký další záznam. Takže jestli se napíšu 5 a řeknu yes, tak tam bude 10, 15, 20. Takže to funguje, to je pěkný. No, samozřejmě asi sami rychle vidíte, že to není úplně ideální, že si napíšu třeba nějaký písmenka a řeknu yes, tak to nefunguje a vypadne mi tady nějaká výjimka. A dokonce, i když ten program jenom pustím hned na začátku, tak v tomhle políčku nic není. Takže když řeknu yes, tak mi taky vypadne nějaká výjimka, protože to getText mi nedá nic, tady je prázdný řetězec a prázdný řetězec není číslo. Takže tohle asi nebude ideální cesta a skladovat data tadyhle v těch položkách těch políček, zřejmě nebude úplně to pravé. Data by měla být uložená v nějaké třídě, která říkáme datový model a která je za ta data zodpovědná. To by zároveň neměla být ani ta třída, která vytváří to okno, protože úlohou téhle třídy je vytvářet okno, nestarat se o moje data. Takže rozhodně tato třída by neměla mít tady nějaké proměny, které odpovídají jménu toho zvířete, nebo energie, nebo koordinátům. Aby to fungovalo nějak rozumně, budu potřebovat třídu, která to zvíře reprezentuje a která tohle data ponese, se kterou nějak zkusím spárovat volání těchto mých metod. Takže ta akce jezení bude muset být implementovaná následně také trošičku jinak. Dobrá, co můžu udělat, je takovou třídu si vytvořit. Tady si můžu založit nový package, protože je to datový model, tak to nebudeme dát do stejného package, v jakém máme to hlavní okno. A založím si novou třídu, kterou nazvu, dejme tomu animal. Vy možná už zároveň tušíte, jak podobné tvé modely mají vypadat,
Ale zase pro jednoduchost, já teď schválně udělám ten datový model trošku hloubější, než by mohl být. A udělám ho takhle. To zvíře má mít nějaké jméno, takže bude mít veřejný řetězec jméno a bude mít veřejnou hodnotu energie, kterou má a bude mít zase pro jednoduchost, pro jednoduchost bude mít veřejné souřadnice, které budou taky číselné hodnoty. Takže to bude xcord a bude mít veřejnou intovou souřadnici ycord. Takže tohle bude teď prozatím můj aktuální datový model, jednoduchý datový model. S tím hlavním oknem ho spojím jednoduše, tady někde nahoře si udělám nějakou lokální proměnou, nějaký atribut, který bude odpovídat jedné instanci toho zvířete. Takže to bude nějaký privátní atribut, nazveme to třeba myAnimal. A možná bychom mohli rovnou na začátku inicializovat. V reálném případě samozřejmě takovýhle atribut by asi nebyl součástí toho okna, ale nesmí byste to získali v okamžiku, kdy třeba někdo vybere to zvíře ze seznamu, tak přiřadí hodnotu do tohle reference. Takže tohle nám bude sloužit jako reference, která spoje naše okno a datový model. No a v tomhle okamžiku teďko my můžeme začít pracovat na tom, aby to zvíře teda zobrazovalo, nebo aby to okno zobrazovalo to, co ta třída myAnimal popisuje. Teď momentálně v instanci té třídy myAnimal nebudeme mít žádný data, takže tady ještě přidáme konstruktor, který nám tu instanci naplní. Nazveme ho taky animal, protože je to konstruktor. A ten konstruktor bude mít několik parametrů. Bude mít to jméno a bude mít počáteční energii, počáteční xovou souřadnici a počáteční y souřadnici. A v těle tohoto konstruktoru v těle toho konstruktoru můžeme nastavit jméno toho zvířete na to, co dostaneme jako parametr. Můžeme nastavit energii zvířete na tu počáteční energii a můžeme nastavit tu xovou souřadnici a y souřadnici na nějaký počáteční souřadnice, který dostaneme zase jako parametr. Takže tady si připravíme ty souřadnice. A můžeme se vrátit k naší hlavní třídě. Tadyhle vidíte, že IDS jako nelíbí, že tady mám ten konstruktor animal, protože ten nemá parametry a teď můj jediný konstruktor, co mám, parametry má. Takže to, co musím udělat, je sem přidat nějaký parametry. Takže uděláme třeba zvíře, který bude orel, eagle. Počáteční energie bude 10 a souřadnice budou 0, 0. A vidíte si, že IDEA mi tady doplňuje i jména těch parametrů, takže já vím, co vlastně dělám, co nastavuju, jméno, energii a koordináty. Fajn. Teď mám nastaven zvíře, který by vznikne v okamžiku vzniku toho okna, bude nakrmený. Takže já ve chvíli, kdy vznikají korespondující prvky toho okna, můžu naplnit jejich hodnoty obsahem toho, co je v mém datovém modelu. Takže já v okamžiku, kdy vytvářím, v okamžiku, kdy vytvářím třeba tohoto textové políčko, tak ho můžu naplnit hodnotou jména toho zvířete. A stejně tak, když vytvářím tohle políčka, můžu do nich naplnit výchozí hodnoty. Dobře, abych to mohl udělat, tak já si musím projít tady svoji aplikaci, najít, kde vlastně vznikají ty příslušné políčka, to bude chvíličku trvat, a hodnoty do nich nastavit. Fajn, takže já tady třeba můžu tohoto animal name upravit, jeho text teď nebude animal name, ale z té třídy animal, to znamená tady z té reference myAnimal, z toho mého datového modelu, já si můžu vzít to jméno. Vezmu si tu hodnotu name. A teď, když aplikaci pustím, tak nahoře neuvidím nápis animal, ale uvidím tam nápis eagle. Víte, že data jsem převzal, takže to je to, co potřebuju. Jak říkám, není to úplně ideální řešení, ale je to pravděpodobně první, co většinu lidí napadne. Co můžu dělat dál? Můžu vzít tadyhle ty textové políčka, kterými vznikají někde tadyhle, ten x field a y field, a naplnit ty odpovědějícíma hodnotama. Takže já tady můžu vzít energy field
a jeho text nastavit na my animal, ale ne jméno, pardon. Jsem se náhle s tou automatickou nápovědou, ale my animal energy. Teď zase víte, že IDE se to nelíbí, protože to je string a ne číslo, je to číslo a ne string, takže mi to potrvá červeně, tak už si to líbit bude. A to též můžu dělat pro ty xové a y souřadnice. Takže tady můžu dělat myAnimal xcord. A tady můžu udělat myAnimal a vezmu si tu y souřadnici icord. Tak, teď mám propojen ten datový model, nějakým způsobem mám propojen ten datový model a to zvířátko. Je to zjevně jenom jednosměrné propojení, které vzniká v okamžiku, kdy to okno založím, to znamená v době vzniku toho okna já na ty příslušné místa nahraju potřebné data. A když tady budu jíst, tak vidíte, že mi tady ta energie stoupá. No ale abych to mohl otestovat, tak já jako zkusím si to zvíře vypsat. Takže já mám tady přijat metodu toString, abych ho mohl vypsat. A tady, že IDEA mi nabídne generování, takže vidíte, že IDEA mi jako automaticky vygenerovala metodu toString, která napíše, to je zvíře, a jako tady do složených závorek napíše jména všech jeho atributů. To je přesně to, co bych já potřeboval. String, který obsahuje všechny informace, co o tom zvířeti mám, takže použiju tu automaticky vytvořenou metodu. A přidám si tady nový tlačítko, který bude vypisovat obsah těch dat do konzole, abych viděl, co mám doopravdy v datovém modelu. Takže tady najdu svůj řídící panel a přidám nový tlačítko. Nazvu třeba print data. Bude to nové tlačítko. Nazveme ho print. A teď tady musíme nastavit nějakou akci. Takže tadyhle mu nastavíme nějakou událost. Na událost on action nastavíme nějakou metodu print data. To budeme muset ještě doimplementovat, co tím nemáme. A zároveň tohoto tlačítko přidáme tady do toho seznamu tlačítek, co mají být na obrazovce. To znamená, přidáme ho tadyhle do tohohle pole potomků mého ovládacího panelu, takže místo 3 tlačítek teď budu mít 4 tlačítka. To, co mi chybí, je implementovat vnitřek té metody. Dobře, tak já tu metodu vytvořím. A vlastně to jediné, co já tady potřebuju, je udělat výpis. Takže já vypíšu do konzole tu třídu animal. To znamená, tam vypíšu to my animal a zavoláme ji toString. No, vezmu tu instanci, co mám, a vypíšu její obsah do konzole. A teď, když to pustím, tak uvidíte, že na obrazovce mám informace o tom zvířeti. A když zmáčknu print, tak tady se mi taky vypíše. Je to orel, má energii 10 a souřadnice 0,0. Já mu řeknu, aby jedl. Fajn, víte, že energie toho orla se zvýšila, tady vidím vyšší hodnotu. No ale když to vypíšu, tak tady vidíte pořád 10, protože já jsem sice zvýšil hodnotu v tomhle políčku, ale nijak jsem nezařídil, že se zvedne hodnota uvnitř datového modelu. Takže moje metoda, která inkrementovala tu hodnotu, pořád není to pravé. Tak se na ní můžu podívat. Tady to je moje hodnota yes. A vidíte, že já teď vlastně až tak moc nepotřebuji parsovat tuhle ty data. Že jo? Ten orel má nějakou energii, tak já bych tu local energy, tu lokální proměnu mohl nakrmit místo toho, abych bral data ze vstupu, mohl bych to nakrmit z toho zvířete. Takže já si tady vezmu třídu myAnimal a vezmu její energii a vlastně možná to můžu udělat rovnou, takže nebudu používat lokální proměnou, ale vezmu tady to myAnimal energy a zvednu tu hodnotu opět. Okay, tady můžu vzít myAnimal energy, je myAnimal energy plus 5. Tak, teď jsem zvedl tuhletu hodnotu, tady tu local energy nemám a díky tomu, že mi zmizela, tak teď si uvědomím, aha, já teď jsem zvedl energii v tom datovém modelu a zároveň musím vypsat do toho guíčka, takže ji tady můžu i vypsat. Teď, když to pustím, tak ten datový model už je o něco líp svázaný s tím guíčkem, protože když teď tady mám hodnotu 10 a vytisknu, vidím, že tam je 10,
a řeknu yes, tak to stoupne na 15. A když to vytisknu, tak víte, že to je taky 15. Řeknu yes, on to stoupne na 20. A když to vytisknu, to je taky 20. Takže teďko tahle ta komponenta nějakým způsobem manipuluje s obsahem té instance, mění její hodnotu, mění její stav a jednosměrně mi mění, co je v tom GUIčku vlastně viditelné. Pořád je to ale jenom jednosměrně. Když bych se napsal 20 a řekl bych print, tak vidíte, že ta energie se nějak nezměnila. Takže já teď dokážu zajistit, že ty tlačítka mění datový model, doopravdy fungují tak, že mění obsah datového modelu, ale ty políčka ho zobrazují jenom někdy. Jenom když jim explicitně řeknu, aby to dělali. Což není úplně praktický, protože pak se vám může stát, že když se něco uživatel napíše, tak není soulad mezi tím, co je v GUIčku a co je v datovém modelu. Takže určitě by to šlo udělat nějak jinak, nějak lépe. A abych ukázal ještě lépe, v čem ten potenciální problém je, tak se můžeme podívat na tu akci pohybu. Ta akce pohybu, dejme tomu, by mohla dělat dvě věci. Mohla by snížit energii toho zvířete, protože to, že se hýbalo, někam běželo, ho stalo nějakou energii. A zároveň by mohla inkrementovat ty koordináty, posunout to na nějakou novou souřadnici. Já se teď nechci dělat s nějakým připočítáváním souřadnic, takže budu posouvat v obou souřadnicích o nějakou konstantu. A co to tam v tom případě znamená? Já bych chtěl v té akci udělat to, že my animal energy bude snížená, takže třeba ji snížíme o 1, pohneme se o 1. A tady to toho střední, který jsem chtěl. A zároveň my animal y souřadnice bude zvýšená o 1. Takže tady přidám jedničku k té y souřadnici. A my animal xová souřadnice bude taky zvýšená o 1. Taky zvýším o 1. Tak, mám tam xovou souřadnici. Teďko ta akce move to zase mění stav mého objektu, mého datového modelu, ale není nějak zvlášť spojená s aktualizací toho GUIčka. To GUIčko se neaktualizuje. Takže tady já musím jako udělat taky to, že aktualizuju GUIčko. Takže já třeba můžu zase vzít ty své políčka, xfield, nastavit jeho text na my animal. Teďko to bude xcord. A vezmu taky ten y field a nastavím jeho text na my animal ecord, na tu y souřadnici. Takže teďko současně měním datový model a současně vypisuju v tom GUIčku. A to můžu zkusit pustit, abych se podíval, jak to dopadne, co se stane. Teďko mám zvíře, který může jíst a může se hejbat. Vidíte, že ten koordinát pohybu se mění, ale zároveň si můžete všimnout, že já teda, když ho s tím hejbu, tak energie mi neklesá. A není to proto, že by neklesala. Když to zvíře vypíšu, tak víte, že jeho energie je 6, ale tady mám 20. A ten důvod je daný tím, že já tady v té metodě move action jsem měnil jenom hodnotu těch dvou políček, ale už na toho třetího. Jo, ten objekt je vlastně složený jako z několika datových položek. Já některý změním a vzpomenu si, že mám aktualizovat odpovědějící část GUIčka, některý změním a zapomenu, že mám aktualizovat odpovědějící část GUIčka. Takže mi to úplně nefunguje, jak by mělo. Takže aby to fungovalo dobře, tak já bych se musel dopsat i ten energy field, set text na my animal, teďko tady by musel být energy. A zase tam musím přidat to plus ty uvozovky, aby si idea nestěžovala. Teďko teda budu aktualizovat obojí. A můžu jíst, můžu se hýbat se zvířetem, energie klesá. Když to vypíšu, tak je vidět, že energie je stejná, koordináty jsou stejný. Ale zase také třeba vidět, že můžu jít s tou energií do záporu. Jo, vidíte, že to zvíře, když se hejbe, tak jeho energie může jít do záporu. Dobře, to bych asi nechtěl dovolit, že? Tomu bych nějak zabránit. A tohle je něco, co je potřeba zřejmě otestovat. To GUIčko, ten datový model, by nejspíš to měl fungovat tak, že to zvíře, když mu dojde energie, tak může čerpat z nějakých záporných hodnot. Stejně jako kdyby to bylo auto, kterému dochází palivo,
když mu palivo dojde, tak ono přestane jezdit, přestane se hejbat, místo toho, aby hladina v nádrži klesala někam do záporu. A já bych samozřejmě sám mohl začít třeba nějaký testy, které toto budou ošetřovat. A když se nad tím zamyslím, tak ty testy vlastně nepatří semhle. To není věc toho GUIčka, ověřit si, jestli můžu se pohnout. To je přece věc toho datového modelu. Takže já bych musel sáhnout semhle a tady to začít upravovat. Dobře, tak já to začnu upravovat a můžu přidat tadyhle zvířeti metodu moveTo. Ta mohla by vracet možná boolean. Abych poznal, jestli to zvíře pohlo, bude se jmenovat moveTo. Tady by mohly být nějaký parametry, jako o kolik třeba se má pohnout. Jo? Takže tady může být třeba int x-coord a int y-coord, což je nějaký vektor směru pohybu, který mám přečíst k stávající souřadnici. No a když to zvíře pohne, tak co udělá? Aby se mohlo pohnout, musí mít energii. Takže já se zeptám, jestli mám dost energie. Pokud energie je větší než 0, jestli mám nějaký kladné množství energie, tak co udělám? Snížím energii a ke své x-ové souřadnici si přičtu ten vektor, co jsem dostal, a ke své y-ové souřadnici si taky přečtu ten vektor, co jsem dostal. To by mělo jít. Teďko nevím, co se IDE nelíbí. Jo, pardon, jasně, omlouvám se. Musím to k ní přičíst a nejenom napsat, že to je ten součet. Moje chyba. Tak, k x-ové souřadnici přečtu vektor, co jsem dostal, k y taky. No a když se to povedlo, ten pohyb, tak teďko, já jsem ověřil, že to šlo udělat, tak můžu vrátit, že se to povedlo. Jinak můžu vrátit, že se to nepovedlo. Jinak můžu říct, že k pohybu nedošlo, takže vrátíme false. A teď tady mám nějakou metodu moveTo, která mění stav toho zvířete kontrolovaně. Takže když se budu hejbat s touhletou metodou, tak mám zajištěno, že energie neklesne pod nulu. Aspoň doufám, že to je dobře udělaný. A zároveň to zjistím. Takže teď můžu od datového modelu přijít zpátky ke svému GUIčku. A místo toho, abych tady postupně nastavoval tyhle všechny atributy, tak já to všechno zruším. A tady můžu říct, že myAnimal moveTo. A teď mu tady můžu dát nějakou souřadnici třeba 1,1, aby to bylo stejné jako předtím. Pohnu ho 1,1. No a teď je otázka, jestli mám vůbec měnit ještě něco dalšího. Já samozřejmě musím aktualizovat ty políčka všechny, protože po tom pohybu došlo k aktualizaci. Takže teď, když to pustím, tak to můžu vyzkoušet, jestli bude fungovat. Po tom pohybu došlo k aktualizaci, ale otázka je, jestli mu vůbec k něčemu ta informace, že k pohybu nedošlo, bude. No, teď vidíte, že když se budu hejbat, tak já aktualizuju hodnoty. Teď se hejbat nemůžu, nic se neděje. Když se najím, tak se můžu hejbat dál. Když se najím, můžu se hejbat dál. A vidíte, že stav toho zvířete odpovídá tomu, co mám na obrazovce. Takže zřejmě je tohle v tomhle směru udělané dobře, ale pořád tady vidět jeden nepříjemný problém, jedna nepříjemná vlastnost, a to, že já musím ručně aktualizovat tohle ty políčka. Že musím zařizovat, že hodnota těch políček všech se změní, protože došlo k tomu pohybu. Nestačí mi zavolat změnu v tom datovém modelu, ale musím ručně pošťouchnout všechny komponenty, aby se aktualizovaly. To musím dělat ručně. Jak bych to mohl udělat, abych to nemusel dělat ručně? Já bych potřeboval mít nějakou možnost provázat datový model s tím GUIčkem, tak aby pokud možno poslouchala jedna strana tu druhou. Když se podívám do dokumentace na text field, což je vlastně to, co zobrazuju, to, v čem mám tu energii uloženou, tak já si můžu všimnout, že ten text field má nějakou vlastnost text a ta vlastnost text tady bude někde schovaná mezi properties. Když se podíváte na text, tak text tady někde bude, akorát mi bude chvilku trvat, než ho tady najdu v té dokumentaci, protože to slovo text si používá na spoustě míst. Ale bude tam jako property, jako vlastnost. Jo, tadyhle je to vidět. Jo, vidíte, že ten text, co tam je nějaká text property. A že ta text property, ta vlastnost, jaký text tam mám, není obyčejný string, ale je to nějaká string property. Je to nějaká instance, která obaluje string
a dodává mu nějaké schopnosti navíc. Tak se můžeme podívat, jaké schopnosti navíc do tomu stringu dává. Když se podíváte na string property, tak je vidět, že sice pochází z toho package JavaFX, ale nějak moc nesouvisí s GUIčkem. Je to nějaká obecná věc, je to nějaká varianta řetězce a implementuje spoustu různých rozhraní. A jedno z těch rozhraní, který implementuje, je třeba observable. Je to pozorovatelné. To znamená, někdo to může pozorovat. Takže zřejmě je možné zařídit, že někdo pozoruje hodnotu toho mého stringu a naopak zřejmě je možné vytvářet třídy, které jsou pozorovatelné z druhé strany, které můžu já pozorovat. A jestliže tady je nějaká observable property, tak oni to budou určitě pozorovatelné i jiné věci než ty stringy. Když se podíváte na to rozhraní observable, tak vidíte, že ho implementuje spousta různých tříd, které se dají taky pozorovat. No, vidíte, že jsou tady nějaký float property třeba, že floats taky jde pozorovat. A někde tady bude určitě i integer property. Ten bude taky pozorovat integer. To je příjemné. Takže já bych potřeboval nějak zařídit, aby moje objekty byly pozorovatelné. Jak na to? Takže jestliže existují tyhle ty třídy, tak já z nich můžu postavit svůj datový model. Se můžu vrátit ke své třídě animal a říct, že tohoto nebude string name, ale bude to nějaká string property, by to bylo pozorovatelné. A tohoto nebude int, ale bude to integer property. A tohoto nebude taky int, ale bude to taky integer property. Taky to bude integer property. Taky to bude integer property. Všechno budou property. Tak, to je hezký, ale pak samozřejmě nemůžu udělat tohle. Protože když se podíváte na tohle, tak já říkám, že tadyhle do string property přiřazuju string, což je nesoulad datových typů. Jo, víte, že to chce taky string property. A navíc já jsem ani nevytvořil instanci té třídy. To není primitivní datový typ, takže musím vytvořit instanci. Takže tadyhle musím říct, že this name bude new. A teď bych mohl vytvořit string property a je tady celá spousta. Já použiju simple string property, protože to je nejuniverzálnější. To umí všechno, co potřebuju. V případě bych to vyčetl z dokumentace. Parametr je ten obyčejný string, který se použije jako iniciační hodnota pro mojí simple string property. Takže teďko založím novou simple string property, ve které bude ten řetězec, co dostanu. A to musím udělat i u těch ostatních. Takže tady musím udělat new simple integer property. A jako parametr, jako výchozí hodnota bude ta energie, kterou předám. Tady s tou souřadnicí zase udělám new, zase to bude simple integer property a jako parametr dostane souřadnici. Tady udělám taky new, simple integer property a jako parametr dostane y souřadnici. Tak, teď mám všude property, takže bych si mohl zkusit přímo pracovat, ale samozřejmě to není tak jednoduchý, že? Protože tady mám tu metodu moveTo a teď tady se ptám na nějakou energy je větší než 0, ale energy už není číslo. Energy je teď instance, pozorovatelná instance, takže já z ní musím vytáhnout její hodnotu. Zavolám její get. Jo? Díky tomu, že energy je integer property, tak má hodnotu get typovanou na integer, takže když vytáhnu její hodnotu, tak dostanu hodnotu. No a stejně taky nemůžu přiřadit, že? Ale musím ji nastavit, takže tam máme tu set, jako parametr chci zase hodnotu integeru, takže ji nastavím na energy get -1. A teďko jsem zkontroloval, že energie je kladná a pokud je kladná, tak ji dekrementuju. A teď to samé tady musím udělat, s těma souřadnicema. Teď se můžu odpustit to disp, možná radši ne. Takhle. A tady to můžu taky nastavit na this y-chord get. No, musím po každý tu energii vybalit. Zatímco možná jste si všimli, že v Java je nějaký autoboxing a auto-unboxing. Když pracujete s datovým typem integer místo int, tak v těch property ten automatický boxing a unboxing fungovat nebude. Tam to musíte dělat hezky ručně tohletou cestou. Ale v každém případě teď moje metoda moveTo tu energii zase mění, fungovat to bude. Tenhle ten výpis já schválně nezměním, abyste viděli, co to udělá. A tady v té třídě, já tady v tom moveTo na tu energii nesahám. Tady na ní sahám v tom jezení, s tím budu muset ještě něco udělat. Takže co můžu udělat, asi nejlepšího je přidat si tady metodu na jezení. Zase to bude budovská metoda,
která říká, že to zvíře má něco sníst. A řeknu tadyhle, že má sníst nějakou energii. A tady teď můžu říct, že... tady můžu říct, že moje energie bude nově nastavená na moje energie plus ta energie, kterou jsem dostal. Jo, jako to zvíře jí tím, že přijímá energii. Taky tady jako můžu zvážit, jestli třeba povolím, aby tohle bylo záporné číslo. Můžu si říct, že tohle není metoda, která mi umožňuje blinkat, takže jezením nemůžu energii ztratit. Takže bych tady mohl třeba nějaký takový test. Jestliže energie je větší než 0, tak budu jíst. A vrátím true. Jinak tohle to budu ignorovat a vrátím false. Takže když to někdo zavolá, tak já poznám, jestli jsem teda něco snět nebo nesnět. Jo, mám to zase ošetřen nějak lépe než předtím. A tadyhle můžu rozšířit tohoto jezení, takže řeknu, že my animal eat, jako bude třeba jíst těch 5. Bude ta energie, kterou tam budu dávat. Tak, teď je otázka, jestli ještě někde s tím manipuluju. Jasně, teďko já tu energii nastavuju, nebo tu hodnotu nastavuju na různé místa, takže já teďko mám ten problém, že já do labelu nemůžu dát my animal name, protože zase to my animal name je string property, ale já tady potřebuji ten samotný string. Ale můžu si z toho ten string vytáhnout. Můžu dělat tohleto. Zatím jsem nevyužil tu možnost to pozorovat, jenom jsem si ten string vytáhnul, ale v každém případě to můžu udělat nějakým způsobem. A zkusím to pustit jenom takhle schválně, abych viděl, co to udělá. Když to pustím, tak co se stane? Tadyhle najednou nemám čísla, ale mám tady ty integer property. Vidím jejich hodnotu, že to je 10, a je tam ta obyčejná integer property. Dokonce, když budu jíst, tak vidíte, že ta hodnota se bude zvyšovat. Jo, ty integer property. Když to zvíře vytisknu, tak vidíte, že i ten print funguje. A tam všude jsem měl přímo ty čísla, teď mám nějaký takovýhle výpis, protože všechny ty property, včetně těch integer property, mají udělaný toString tak, že vypíšou, co jsou zač, typ té property, a vypíšou svoji hodnotu. Takže ono mi to tak nějak funguje, ale samozřejmě to jako vypadá docela hnusně. Jednak jsem nevyužil to, že bych dvopět spojil tu property v tom políčku s property v tom datovém modelu. A jednak tohle vypadá velmi ošklivě. Takže tohle musíme nějak upravit a podívat se, jak to udělat jinak a lépe. To nejsnažší, co teď můžeme udělat, je podívat se na ten text s tím jménem zvířete. My jsme tady v nějakém okamžiku řekli, že do toho labelu, ve kterém je jméno zvířete, nastavíme textík, který načteme z datového modelu. Já teď najdu ten label. A to je udělan tady. Tady jsme řekli, že ten label bude obsahovat text, který vezmeme z toho datového modelu. A tohle je to místo, které potřebujeme nahradit. My potřebujeme ten label vytvořit, to je pravda, ale žádný text tam nedáme. A místo toho uděláme tohle. Vezmeme ten label a získáme text property jeho. Ten máte určitě nějakou metodu, která nám umí vrátit. A vidíte, že ta metoda text property se jmenuje a to je něco jako getter. To nám vrátí přímo reference na tu textovou vlastnost, text property. Teď máme tu vlastnost. Potřebujeme bychom ji provázat s tou text property, respektive s tou string property tadyhle v tom datovém modelu. Tadyhle máme taky vlastnost. A chceme tyhle dvě vlastnosti provázat. A když tady dám tečku a on mi to napoví, tak já můžu nastavit hodnotu přímo, ale to nechci. Já to chci provázat se svojí vlastností. A tady vidím nějaký bind bidirectional. A to by mohlo být podle názvu ono. No, bind je něco svázat, tak to zkusíme svázat. Co můžeme ztratit? A tady si vezmu to své zvíře teda a vezmu si jeho name. To name je stringová vlastnost. Takže teďko tomu labelu já nepřidělím žádnou hodnotu, ale obousměrně ho provážu se jménem toho zvířete. Zkusíme to pustit, co se stane. Vidíme, jestli tam bude něco vidět. A vidíte, že tady to slovo eagle je taky. Jo, já jsem sice nikdy neřekl get name nebo něco takového, ale je tam to slovo eagle. A já bych to vyzkoušel, nebo bych demonstroval doopravdy, že to funguje, tak já si přidám zase ještě jedno tlačítko.
jedno tlačítko, které bude to jméno nějak měnit. Takže kam pak ho tady dáme? Tadyhle uděláme další tlačítko. Nazveme ho test button. A bude to nový tlačítko a na ně napíšeme, to jsem chtěl, pardon, change name. A ten test button jako akci bude dělat nějaký event change name. Okay, zatím ještě nemáme, tak si ji vytvoříme. Můžeme se držet toho, že ty opce mají ve vlastních metodách. A tady vezmeme myAnimal to jméno, pardon, ne, myAnimal name a nastavíme ho na nějakou jinou hodnotu. Nastavíme sem, to je jedno, 3 písmenka. Ale je to čistě jednorázová akce, abych to ukázal. Pustím ten, pardon, já jsem na to tlačítko ještě nepřidal, že tam to tlačítko nebude vidět. To byla chyba. Takže já ještě musím udělat to, že jsem to tlačítko přidám. Přidáme ten test button, aby tam bylo vidět. A teď to můžu pustit. Tak. Teď, když tohoto provedu, tak tady je eagle. Já když zmáčknu change name, tak já mám to AAA. Vidíte, že jsem nemusel nikde ručně sahat na tohle ten label. Já jsem na něj nikde nesahal, ale změnil jsem datový model. Když to vypíšu, vidíte, že jméno mýho orla teď je AAA. Už to není eagle, ale AAA. Takže nemusel jsem nikde sahat na tu propertu, ale protože jsem změnil datový model, tak se změnil ten obsah toho textu tady. To je skvělý. Tak fajn. Tak tady ten test button zase smažeme, protože teď nám k ničemu. Nic už většinou nedělá, tak ho odstraníme. Ale víme, že to funguje. Takže můžeme provázat poměrně jednoduše nějakou komponentu, v tomhle případě to textový políčko, se stringem, který je uvnitř datového modelu. No a to samé bychom chtěli asi udělat i s těma text fieldama, že? My bychom chtěli tu energii tam dostat taky. Tak to zkusíme. Tadyhle někde já nastavuju ten energy field na nějakou konkrétní hodnotu energie toho zvířete, když ho inicializuju. Tak já bych místo toho ho chtěl provázat. Dobře? Tak energy field má taky ten text, taky si můžu vyžádat tu textovou vlastnost a můžu ji provázat. Bind bidirectional, to je ono. A teď bych ji chtěl provázat s animal, respektive s myAnimal. A je to energie, takže s tou energií. No jo, ale to se už zase IDE nelíbí. Proč si to nelíbí, když se zeptám na to, co si nezdá? Ona by potřebovala, abych tam dal string property. Požaduju property, která je typovaná na string. Tady vidíte, že to je to, co chci. A co jí dávám? Já jí dávám číslo. Co může s tím číslem dělat? S číslem nic udělat nemůže. Jo, string a číslo jsou různé datové typy. Jak má obousměrně provázat string a číslo? To dobře nejde. Ale když se podívám do nápovědy, tak ten bind bidirectional tady má několik dalších možností. Kromě toho, že můžu udělat tohle, tak tady taky můžu tam dát druhý argument a vidíte, že ten typ tady nemusím uvádět a přijám nějaký formátovací objekt. A nebo tady je třetí varianta, kde tam dám nějaký typ a nějaký string converter, který vede na tenhle ten typ. A to by mohlo být ono. Jo, já tady můžu udělat nějaký string converter. Co je string converter, za chvíličku ukážu. Já sem teď dám tu svoji energii a vyžádám si energii. A teď tady bych potřeboval nějaký string converter, který bude typovaný na číslo. Tahle ta energie je číslo a tady má být nějaká třída, která bude převádět tu energii na číslo. A já dokonce, taková třída existuje a jmenuje se, myslím, number string converter. Jo, vidíte, že tady nějaká taková třída je. Tak já tam vytvořím instanci toho number string converteru. A teď to jedno konkrétní políčko, ten energy field, by už měl přestat zobrazovat ten ošklivý text a měl by začít zobrazovat číslo. To pustíme a uvidíme, co to udělá. A vidíte, že tady je 10. Tady to ještě není, tam jsem to nabindoval na tu property, tam jsem měl nastat tu property, ale tadyhle už mám to číslo. Dokonce, když tady dávám eat, tak to spadne, protože to jsem ještě neopravil, že jo, to eat tam něco nastavuje. Takže ještě udělám jednu věc. Já si najdu tu metodu eat
A teďko tady v té metodě eat já potřebuji zvětšit energii toho zvířete, ale tadyhle nechci s tím nic dělat. Tady ten text field nechci nějak měnit. To zruším. Tak. Teď to bude fungovat pravděpodobně lépe. Takže tady mám 10 a řeknu eat a je tam 15. Když to vytisknu, tak vidíte, že tady ta value je 20. Najím se, vytisknu, 25. To GUIčko je konzistentní. Takže teď tohoto textový políčko je provázan na ten datový model a každá změna toho datového modelu způsobí změnu tohoto políčka. A když s tím pohnu, tak to zase spadne, protože tam move to zase na to sahá přímo, to je pořád chyba. A když s tím pohnu a tady odstraním předtím to nastavování té energie, to znamená to move to teďko jenom pohne zvířetem, ale nebude měnit GUIčko, jenom změní data. Pustím to. Tak teď, jak to eat zvedá energii, tak to move snižuje energii. A vidíte, že když udělám nějakou změnu, tadyhle mám energie 30, dvakrát pohnu zvířetem, klesne na 27, tak je tam 27. Když pohnu víckrát, tam 16, tady je 16. Takže teď ty tlačítka doopravdy fungují jako kontroler. Teď už nemůžu hejbat, teď jsem sežral všechnu energii. Energie je na nule, když se najím, tak se můžu pohnout. Energie se správně mění. Teď ty tlačítka se doopravdy chovají jako kontroler. Vidíte, že ty tlačítka teďko ve svých akcích mění stav datového modelu, ale už nemusí říkat tomu GUIčku, že má taky něco udělat. Jo, protože teďko to GUIčko automaticky pozoruje datový model a mění svůj stav v závislosti na tom, jak se změnil jeho datový model. Tady samozřejmě to ještě není, takže to musím opravit i v těch x a y koordinátech. Ale to už je jednoduchá oprava. Mně stačí najít, kdy ty políčka vznikají a místo, abych je nastavoval, ten x field a y field, tak já teďko už vím, že vlastně použiju stejný trik jako předtím. Takže si vezmu x field, vezmu si jeho textovou vlastnost a tu obousměrně provážu teďko s moje zvíře xová souřadnice a protože zase to číslo, tak mu tam musím dát ten number string converter, aby to fungovalo, který mi zajistí ten převaděč. No a konečně ten e-field zase musím nastavit přes tu text property, provážu ho s moje zvíře y-cord a přidám mu number string converter. Tak. Teď, když to uložím, tady ještě mám nějaký 2 warningy, tak se můžu podívat, co se té idea nelíbí, před čím mě tady varuje. Tady se něco nelíbí, ale to asi není nic, co bych chtěl měnit teď aktuálně a tady ani nevím, co podtrhává. Nějaký warning. Jo, tahle metoda, kterou nikdy nepoužívám. Teď si nelíbí, že mám nepoužitou metodu, tak ji smažeme. To je metoda, kterou nepotřebujeme, tak aby tam zbytečně nezůstávala. Ale každopádně to můžu pustit. A teďko můžu pozorovat, že eat mění energii a move současně mění energii i oba ty koordináty. Takže moje GUIčko teďko nepotřebuje v těch obsluhách tlačítek, aby do někdo šťouchal, protože pokaždé, když někdo změní datový model, pokaždé se změní nějaká z těch property, tak díky tomu, že jsou provázan na ty příslušné položky přes ten bind, tak se změní i nastavení těch položek. A já mám jistotu, že obsah toho GUIčka bude vždycky odpovídat tomu, co je v tom datovém modelu. Jo, tlačítka manipulují s datovým modelem, GUIčko ho pozoruje a zobrazuje jeho stav. A to, co je v GUIčku, odpovídá tomu, co je v tom datovém modelu. Což je přesně to chování, které bych potřeboval. A teďko je dobré si všimnout, že vlastně ten binding říká, že je obousměrný, že by měl fungovat na obě strany. Takže já, když to zkusím psát do toho GUIčka, tak by se to do toho modulu mělo propagovat taky. Což si můžeme hned vyzkoušet. Když to zase pustím. Tak, tady ta energie je položka, kterou měním. Když si napíšu jinou hodnotu a vypíšu si toho orla, tak víte, že tady je hodnota 20. Ta energie se změní na 20. Když si napíšu 10 a vypíšu z toho orla, tak se změní na 10.
No, ta změna funguje na obě strany. Teď je otázka, jestli to je dobrý nápad nebo není. Jestli chcete dovolit, aby uživatel tady tomu přepisoval, protože tím vlastně obcházíte všechny ty své testy v tom modelu. Já když mám energie třeba na -5, tak už na -5 to nebude fungovat, protože -5 samotný minus není číslo. A když napíšu -5, tak víte, že se tam ta hodnota dostane. Jo, ta výjimka, co mi tady vyskočila, tam je proto, že ten binding se snaží provést aktualizaci toho modelu po každé změně. Což ne vždycky úplně výhodný, protože vidíte, že když tam napíšu samotný minus, tak tohle to není číslo. Takže on to zkusil zbindovat a tady mi říká, že došlo k výjimce při parsování, že tohle to není číslo, takže to nemůže převést. Ale jakmile to číslo udělám, tak sem ta hodnota dostane. Teďko už tady vidíte, že těch -10 tam dostanu. A když mu řeknu, aby jedl, tak se z toho stane -5, protože mu přibude 5. Takže ten binding funguje na obě strany, ale zároveň už teď je tady vidět jedna nevýhoda, a to, že když v tom políčku uživatel napíše něco, co se nedá konvertovat na to číslo, tak mi tam vypadne výjimka. Ještě horší to je, když se napíšu nějaký text, nějaký písmenka. Jo, víte, že s každým dalším písmenkem vypadává nová výjimka a on si stěžuje na to, že ta výjimka je proto, že nemůže sparsovat tadyhle nějaký řetězec písmenek na číslo. Takže ten number string converter v tuhle chvilku vyhazuje výjimku. Když programujete klasicky, to znamená programujete jako sekvenčně a váš program není řízen událostmi, tak samozřejmě řešení by bylo jednoduché. Vy byste obklopili tu konverzi čísla nějakým try-catch blokem, nebo byste se nějak zeptali, jestli to je číslo, a přiřadili ho do té proměny, až když máte jistotu, že to číslo doopravdy bude. A tady ale nastává problém, protože teď není kam dát tohletu ochranu. Není co obalit výjimkou. Ta výjimka totiž vyskakuje v tom řídícím vláknu. Když gučko běží v nějaké událostní smyčce a výjimka vyskakuje někde uvnitř téhle smyčky. Ale nevyskakuje tadyhle v tom get animal data pane. Když obalíte tohleto try-catch blokem, tak je to k ničemu, tady se nic nekonvertuje. A stejně tak, když obalíte jakoukoliv část toho gujíčka tím try-catch blokem, tak je to taky k ničemu. Ta výjimka vyskakuje v jiném vlákně, který vy vlastně vůbec nevidíte. Takže ten number string converter v tomhle směru má poměrně velkou nevýhodu pro vás, a to, že když chcete, aby ta konverze fungovala na druhou stranu, tak to musíte udělat nějak jinak, nějak chytřejš, protože tímhle způsobem tam budete mít výjimku, která vám to bude kazit. Co bych s tím mohl udělat? První věc, která samozřejmě intuitivně nejsnažší, můžu si říct, že uživatel to měnit nesmí. Uživatel může energii měnit jenom tím, že to zvíře jí a hýbe se, takže můžu vzít to políčko pro energii a říct, že není editovatelný. Tady má jako vlastnost editable, já ji nastavím na false. No a teď uživatel toho políčka psát nemůže. Takže ten binding sice je obousměrný, ale teď se mi nemůže stát, že to gujíčko něco změní, takže v tomhle směru nemám problém. Vězení pořád funguje, tady vidíte, že se hodnota mění, ale psát sem nemůžu. Ale dejme tomu, že já bych chtěl udělat nějakou vlastní variantu toho gujíčka, kde k té změně může dojít, kde to chci povolit. Tak řekněme, že tady u té souřadnice třeba, tu ten number converter prostě předělám. Já vím, že ten number converter někde uvnitř sebe tu výjimku vytváří, takže já můžu vytvořit vlastní implementaci stejné třídy a podhodit ji tady. Jo, tady vidíte, že vytvářím novou instanci, tak já můžu vytvořit potomka toho number string converteru jako anonymní vnitřní třídu, třeba tímhle způsobem. A teď vlastně, co jsem udělal, je, že jsem řekl, že tady vznikne nová instance třídy, která je potomek number string converter, a tady je její tělo. V tomhle okamžiku to není nic víc než ten původní number string converter. Teď jsem neudělal nic nového, nic jsem nezměnil. Ale já můžu začít překrývat jeho metody. A metody toho konvertoru si asi dokážete představit snadno, to jsou metody toString a fromString, protože jejich úkolem je převádět číslo na řetězec a řetězec na číslo. Takže já můžu vzít tadyhle metodu toString a víte, že IDEM už mi zase nabízí, ví, že má metodu toString, který převádí hodnotu čísla a vidíte, že mi tady předgeneruje nějaký tělo té metody toString, která momentálně dělá jenom to, co dělal ten předek. Tadyhle volá toString z toho předka. A podobným způsobem já můžu překrýt ten fromString. A teď pořád ještě mám ten původní number string converter ve skutečnosti. Tady v těch metodách nedělám nic, co bych nedělal předtím. Ale teď můžu začít přemýšlet, co udělat vlastně s tou výjimkou. Tadyhle vidím, že tady to konvertuju na řetězec, na string.
tak tady asi teďko není třeba nic dělat. Tady mi výjimka nevyskočí, protože to bude číslo, OK, to zkonvertuji nějak na řetězec. Ale ten řetězec nemusí být číslo. Takže to, co já můžu udělat, je udělat si třeba nějakou dočasnou proměnou a do té zkusit rozparsovat tu hodnotu, která mi přišla. Vezmu ze třídy integer metodu parseInt, sem přidám tu value. A teďko už tu mám to místo, kde vyskakuje výjimka, protože jestliže tadyhle tohleto value nebude číslo, tak ten řádek je to, co mi vyhodí výjimku. A potom můžu vrátit tadyhle tu samotnou hodnotu tmp, protože tam je ta skonvertovaná hodnota. Takže když bych to teďko pustil, tak uvidíte, kde ta výjimka vyskakuje. To bude něco příjemnější, protože když tady zkusím napsat něco, co není číslo, tak mi tady vyskočí výjimka, ale já teďko vidím, odkud ta výjimka pochází. Ta výjimka pochází tadyhle z number format exception, tadyhle z toho pokusu o parsování. A ten pokus o parsování dělám tady v tom místě, na řádku 119. To je tenhle ten. To je ono. Tady teď můžu dát try catch block. To je super. Tak teďko to můžu ušetřit. A můžu zkusit provést konverzi. A když se nepovede, tak teď je otázka, co udělat. Já můžu chytit, tady v tom případě, tuším, že to je number format exception. No a teď je otázka, co s tím. Teď tady mám jiný problém. Já jsem odchytil tu výjimku, takže já vím, že v tom tmp teďko nemám žádnou platnou hodnotu. Tady v tom catchblocku nemám platnou hodnotu, ale vidíte, že IDE se teďko ta metoda nelíbí. Tady je červeně podtržená. A ten důvod je, že tahle ta větev nic nevrací. No, tady nevracím žádné číslo. A teď je otázka, co tady vrátit. Já bych samozřejmě mohl vrátit nějakou defaultní hodnotu, třeba 0, tím se toho zbavím, ale otázka je, jestli to je rozumné chování. Protože když to teďko pustím, tak mi to už nebude padat na těch výjimkách. Když si napíšu nějaký písmenka, víte, že výjimka nevypadne, ale tohleto políčko se mi nepřekreslí, protože ono nikdo mu neříká, jestli se má překreslit, to bych musel nějak zajistit tady ručně. A zároveň v datovém modelu ten koordinát se do něj zapíše 0. Když tam dám třeba 15 do koordinátu, tak tady vidíte hodnotu 15. A když tam dám něco, co není číslo, tak se tam dává ta defaultní hodnota. Takže tady ten můj vlastní number string converter teď není úplně šikovný, protože tam vrací 0. A já bych mohl začít vymýšlet, jak to udělat tak, aby si pamatoval minulou hodnotu a jak to udělat, aby notifikoval tu buňku, že se má překreslit. A JavaFX nabízí ještě jednu cestu, jak toto udělat, která není úplně intuitivně vidět, ale zbaví vás tohohle problému. Takže já se teď zbavím tady svoji implementaci toho number string converteru a zkusím to udělat trochu jinou cestou. Ty textové políčka v JavaFX mají kromě těch string converterů taky něco, čemu se říká formátovač textu, text formátor. A vy můžete přímo nastavit na tom políčku, jakým způsobem bude formátovaný text uvnitř toho políčka. Tadyhle vidíte, že to je hned druhá metoda, kterou mi IDEA nabízí. Můžete tam nastavit nějaký textový formátovač. A ten textový formátovač je nějaký objekt, který je schopný naformátovat třeba číslo, tak aby odpovídalo nějakým národním zvyklostem, nebo naformátovat datum, nebo něco podobného. To je poměrně obecná třída, která zajišťuje formátování textu, ale mimo jiné je tato třída schopná zajistit taky konverzi. To znamená, je schopná zajistit převody mezi stringem a číslem. To se dá udělat taky. Takže to, co já můžu udělat, je vytvořit si nějakou instanci toho string konvertoru, kterou budu používat v těch formátovačích. Takže já si můžu udělat konvertor, který bude typovaný na číslo. Nazvu si ho converter a bude to přímo ten number string converter. Potřebuji konvertovač, který bude převádět čísla. Tak, potom si udělám formátovač. Ten formátovač zase bude formátovat čísla, takže já ho budu typovat na number. A ten formátovač založím na tom konvertoru, který už mám. Takže to bude nový text formátovač. A jako parametr tady tomu formátovači já jako můžu dávat různé věci. Já tak nevím, jestli to dokumentace nabídne. Ta idea nabídne ukázku. Ale jako parametr vidíte, že já tam můžu dát nějaký konverter.
aby ten formátovač věděl, jakým způsobem má konvertovat hodnoty. Takže já mu tam dám ten svůj konvertor a druhá věc, kterou musím dát, je nějaká výchozí hodnota, kdyby neměl kde brát, aby z toho něco udělal. Udělám tam formátovač. A teďko vezmu tu svoji buňku a nastavím tohleto jako formátovač buňky. Teďko celý trik spočívá v tom, že ten formátovač samotný má nějakou hodnotu. Když si podíváte, on má nějakou value property, která je nějaký objekt typovaný na číslo, to má na sobě zapozřené číslo. No a to je to číslo, které on zkouší formátovat, vkládat do buňky. A já si tuhletu vlastnost můžu vzít a tuhletu vlastnost toho formátovače teď můžu bindovat, spojit s tou souřadnicí z toho svého zvířete. Máte, jako můžu vzít tu xovou souřadnici toho zvířete a propojit ji obousměrně s hodnotou toho formátovače. Protože tato souřadnice je číslo, je to integer, což je potomek number, a tahle value property je taky number, protože ten formátovač je typovaný na číslo, tak ten binding můžu udělat. A vlastně tím nahradím ten původní binding, ten už nebudu potřebovat. Takže teďko tahle ta textová buňka, ten xfield, je spojená s nějakým formátovacím objektem, který skrz ten konvertor je schopný konvertovat čísla a skrz ten formátovač je schopný z nich vyrábět nějaký hezky vypadající stringy. A v této kombinaci to začne fungovat tak, jak já potřebuju. Takže když to teďko pustím, tak teďko si můžete všimnout, že když jsem budu psát něco, co nejsou čísla, a vylezu z té buňky, tak se mi tam vrátí zpátky 0. Když si napíšu třeba 10, tak tam to 10 zůstane. No, vidíte, že se souřadnice změnila na 10. Když si napíšu 15 a vytisknu si to, bude tam 15. Když se pohnu a vytisknu si to, je tam 16. Když tam napíšu nějaký nesmysl a vytisknu si to, tak je tam pořád 16. Ten formátovač si pamatuje tu poslední hodnotu. No a pokud se napíšu nějaký nesmysl, tak v okamžiku, kdy tu buňku opustím, anebo ho enterem zkusím potvrdit, tak on zjistí, že to není sformátovatelný a použije poslední hodnotu, která tam patřila. Takže tohletou cestou já pak můžu zařídit, že tady je hodnota, která je string, který může uživatel editovat, může ho měnit, ale zároveň mám zajištěn, že ten string bude skonvertovat na číslo a všechno, co nejde skonvertovat na číslo, já budu ignorovat. Jo, jakmile to skonvertovat na číslo nepůjde, tak ten můj formátovací objekt tam prostě vrátí původní hodnotu. Pokud to na číslo skonvertovat jde, tak použije tu hodnotu, kterou tam dávám. Jo, vidíte, že tam může být jakákoliv hodnota, která je převoditelná na číslo. A zároveň tady dokonce žádná výjimka nevypadává. Takže když se napíšu třeba -5, tak on doopravdy mi tam dá těch -5, on počká, až se z toho číslo stane, kvůli tomu samotnému minus výjimka nevypadne. A ta hodnota je pořád dostupná, je pořád propagovaná do datového modelu. A samozřejmě teďko teda tohleto bych mohl udělat i pro tu druhou buňku, pro ten druhý y field. Ten konverter ani nemusím používat novej. A jenom si tady musím vyrobit nový formátovač, takže abych se v tom vyznal, já si to jen přejmenuju. Toto bude formátovač xový souřadnice. A já si tady vyrobím nový ten textový formátovač pro y souřadnici. Takže zase to bude formátovač typovaný na číslo. Nazveme to formátor y-coord. A bude to opět nový textový formátovač, který bude používat ten samý konvertor, ten můžu zrecyklovat s nějakou výchozí hodnotou 0 zase. Ta výchozí hodnota teď není potřeba vlastně, my tam vždycky nějakou hodnotu máme, ale musím zadat do toho konstruktoru aspoň něco. No a teď můžu vzít tu svoji buňku, nastavit jí textový formátovač na formátovač té y souřadnice. A formátovač y souřadnice můžu teď přes jeho property obousměrně spojit s y souřadnicí toho mého zvířete. S to my animal y-coord. Takže dostanu nějaký takovýhle kód. A teď, když to pustím, tak zase můžu pozorovat, že i ta druhá souřadnice teďko bude brát na vstupu nějaký čísla, který tam můžu zapisovat.
obě souřenice na to reagují. Když jsem napíšu nějaký nesmysl, tak se mi tam vrátí to moje původní číslo. Jo, takže jako obě ty buňky fungují tak, jak bych potřeboval. Když si napíšu nesmysl, vrátí se původní číslo. Tady byste samozřejmě mohli namítnout, proč ten formátovač nezrecykluju, ale dobrý si uvědomit, že ten formátovač v sobě nese hodnotu. Já vlastně se spolehám na to, že v tom formátovači je nějaká ta value, to číslo, které je provázan s tou hodnotou z datového modelu. Takže ten formátovač zrecyklovat nemůžu. Na druhou stranu ten string converter, ten žádnou hodnotu nenese. Ten jenom zajišťuje konverzi mezi stringem a číslem. Ten formátovač tu konverzi umí nějak využít ve své vnitřní implementaci a já se nemusím trápit tím, jak to dělá, a stačí mi jeden. Ten string converter můžu zrecyklovat v kolika formátovačích chci, nemusím vytvářet nové instance, pokud bych nepotřeboval, abych měl nějaký jiný druh konvertoru třeba. Tak a teďko výsledkem je, že máme okýnko, jehož všechny atributy, všechny políčka, který zobrazuje, jsou propojený vlastně s naším datovým modelem. Tenhle ten datový model má 4 property a každá ta property je nemapovaná na jednu z těch buněk a pokud bude kdokoliv nějak měnit datový model, ať už tím jezením nebo pohybem, nebo tím, že tady píše do toho, tak ty změny se současně propagují do datového modelu a současně jsou patrný i v tom okně. Takže ta aplikace teď doopravdy odpovídá tomu návrhovému vzoru MVC. Tohle je view, to je ta třída main, je z větší části view, tady to je ta část, která je model, a ta část, která je controller, teď je teda pořád napsaná v té třídě main, ta by možná mohla být někde jinde, to bych potom případně mohl někam přendat. Ale vlastně controller jsou tyhle ty aktivity, ten move a eat action. Tohle je skutečně controller. No, víte, že ta implementace je rozdělená mezi to view tadyhle a mezi ten doménový model, ale mohl bych případně vytvořit třetí třídu, který bych říkal controller, ve který by byl kód téhleté činnosti, pokud by to bylo výhodné z nějakého důvodu. A měl bych doopravdy rozdělen od sebe view, model a controller. V každém případě, ale teď je taky vidět, že to GUIčko je mnohem robustnější, než bylo na začátku, když jsem to zkusil propojovat přímo. Tím, že jsem se tady v těch metodách ptal, co je v tom MyAnimal za hodnoty, zkoušel aktualizovat obojí. Jo, tohoto cestou zajistíte, že to GUIčko je mnohem těžší rozbít, že je mnohem těžší dostat se do stavu, kdy v tom GUIčku je něco jiného, než je ve vašem datovém modelu. Tak, to by byl nějaký základní tutoriál na binding a v příštím tutoriálu se podíváme na nějaké pokročilejší vlastnosti toho bindingu. Jaké další složitější věci se s tím dají dělat.